Reálně nikdy nebylo úplně blbý vědět o tom, co se děje s tvým autem, zvlášť když s tím, nedej bože, jezdíš svižně. Protože one tady sice jsou ručičky, ale ručička na teplotu vody říká v pohodě a vaříš. Nic mezi tím. A většinou, i když je to ručička, tak je v moderních autech ovládaná prostě elektronikou. Takže někde od 90 do 110 zůstává a pak vyletí. To není úplně šikovný, a nemluvě o tom, spousta informací tady prostě a jednoduše chybí. Naštěstí je z aut jednoduchý tyhle informace dostat. Primárně díky OBD, On Board Diagnostic, konkrétně OBD-2. si dávno v Americe přišli s OBD-1 někde v 80. -kách. A v roce 1996 to nahradili OBD-2. Primárně kvůli tomu, že chtěli řešit emise. V roce 2001 se v Evropě OBD2 dalo jako povinný pro všechny zážehový motory a pro snětový od roku 2003 lomeno 2004. To znamená, že pokud si koupíš nějaký neprehistorický auto, tak si můžeš být jistý, že tam bude mít OBD2 díru. A OBD2 je ta cesta, jak si popovídat, s ECU, s řídící jednotkou, jak si popovídat s dalšíma jednotkama v autě. A už to neznamená nutně, že potřebuješ mít pro každou značku speciální tool, ale dost často se dostaneš k tomu, že když potřebuješ nějaký specifický úkon, tak musíš mít velice specifický OBD skener. Například, když si budeš šít u čtyřkolky odzdušnit ABSO, tak to prostě s takovýmhle malým, primárně ke čtením určením OBDčkem neuděláš. OBDček existuje několik od fejků a podvodů po profesionální. Nejotravnější skupinou OBD čteček jsou fejky. Fejky spočívají v tom, že to vypadá přesně takhle, akorát uvnitř je to prázdný a je tam LED dioda, která se rozsvítí, abyste měli pocit, že to funguje. Tohle jsou podvodní produkty, které sází na koncept Kup si mě, zapoj si mě a budeš mít plus 50% výkon a minus 50% spotřeba. Většinou stojí pár stovek a koupíte je na divných stránkách. Rovnou říkám, jestli si někdy přemýšlel o tím si koupit nějaký takovýhle OBD, který stojí dvě stovky a má ti zvýšit výkon jenom tím, že si to strčíš do svýho OBD2 portu, tak ty peníze rovnou můžeš spálit. A obecně bych z toho měl spíš respekt, protože takováhle věc může napáchat spoustu škody. Ono, ve chvíli, kdy se začnete hrabat do toho, co dělá řídící jednotka, tak to prostě může stát motor. Takže pokud naladit, tak si alespoň se na někoho, kdo vám to naladí na parkovišti. Lepší, než si tam strkat něco, o čem nevíte, co bude dělat. Tím se dostáváme k druhému oberečku, a to je OBD USB, což je jenom způsob, jak dostat OBD lomeno počítač do notebooku. To stojí pár stovek, koupíte to v podstatě kdekoliv a zází to na to, že v notebooku máte nějaký software, který se s ním dokáže povídat. Ve většině případů máte buď nějaký obecný software, který vám sotva něco dokáže načíst, nedej bože vymazat chybu, po to, že máte super specializovaný software, který je hrozný pain rozjet nebo je hrozně drahý. Není tam žádná taková zlatá střední cesta, která by uměla plus minus všechno. Bude to fungovat, znamená to tomu věnovat spoustu času, najít si ten správný software, rozjet si ten správný software. Například nastavení DCCD u Subaru je pain, protože na to potřebujete mít 30 let starý XP, jinak ten software prostě nefunguje. S tímhle už můžete teoreticky sahat tam, kam sahat nechcete. Takže je dobrý tady být trochu obezřetný, protože když se nainstalujete software, který vám dovolí hrabat se v palivových mapách a v předstihu, tak si zase můžete relativně rychle odpálit motor. Pak máme malý bezdrátový. Ty se nám liší na no name a prémiový. Prémiový jako OBD11, což je OBD, který stojí spoustu peněz a ještě si tam musíte dobíjet kredity. Upřímně nejsem toho fanoušek. Sám jsem si koupil karistu, což je OBD, který stojí 12 stovek. Když vám přijde, tak vám řeknu, máte měsíc na používání aplikace zadarmo a pak si to plaťte. Nejsem úplně velký fanoušek tohoto přístupu, kdy si koupíte hardware a ještě platíte. Proto jsou tady no name, který na druhou stranu využívají no name aplikace. Tohle spojíte s mobilem a za mě je to ta ideální kombinace. Hlavní rozdíl Bluetooth, Wi-Fi. A rovnou můžu říct, že Wi-Fi je v dnešní době mnohem menší pain než Bluetooth. Tyhle nejsou úplně určený k tomu, abyste si přes ně mapovali řídící jednotku. Jsou to spíš diagnostický, to znamená přečtete si data, vytáhnete si statistiky, zjistíte, jestli je auto na emise, změříte si zrychlení z 0 na 100 a spoustu takových věcí, ale sice s tím jde zapisovat, ale můžu rovnou říct, že to nechcete. Poslední třídou jsou profi, profi. Sice to stojí 16 tisíc, ale dokážete si jim dělat fakt zázraky. Dost často jsou zaměřený na specifické značky, takže pokud byste toho chtěli dělat víc, tak to znamená koupit si spoustu, anebo jsou super drahý, bavíme se 30, 40 tisíc za to, že to pravděpodobně bude umět to, co potřebujete s tou značkou. Tohle stojí 400. To znamená ne 10 krát méně, to znamená 100x méně. Takže pokud plánujete dělat nějaký harakiri, let's go. Za mě je tohle ta ideální kombinace. Dneska se teda podíváme na zubek těmhle třem OBD. A jako první důležitý výsledek tohoto videa je, jestli by si měl koupit spíš Wi-Fi nebo Bluetooth. Já už odpověď tak nějak tuším, protože s tím historicky docela dlouho boju, ale pojďme to zkusit. Nejdřív zkusíme Wi-Fi OBD. Aby si zapnul svoje OBD, bezdrátový OBD potřebuješ strčit OBD do OBD portu. OBD port je ve většině případů u řidiče pod volantem. Ve chvíli, kdy to máš strčený, stačí zapnout zapalování. A tvoje OBD funguje. Jak jednoduchý. Jenže ono to většinou takhle jednoduchý není. Na mobilu si otevřeš nastavení Wi-Fi, najdeš si Wi-Fi OBR, což je velice nečekaně Wi-Fi obd 2, připojíš se, většinou jsou nechráněný a v tuhle chvíli si otevřeš aplikaci, ve který to chceš otevřít. O těch aplikacích si ještě něco málo povíme. Klikneš si do nastavení a nastavíš si svůj adaptér. Ve většině případů si můžeš nastavit Wi-Fi, Bluetooth 4 plus a Bluetooth MFI. Když si nastavíš Wi-Fi, tak je to velice jednoduchý. Nastavíš si IP adresu, která bývá 192.168.0.10 a port 35000. Pokud máš většinu normálních Wi-Fi OBD, tohle ti bude stačit. No a v tuhle chvíli už jenom klikneš na Connect. Připojíš se Úspěšný připojení. jereš. A teď, když si tam hodím neutrál, nastartuju a otevřu si dashboard, tak už vidím data. Vidím teplotu, vidím otáčky, vidím všechno, co potřebuju. Když dám trochu plynu, tak se mi otáčky zvednou. Tohle bylo relativně jednoduché. Teď jsou na řadě Bluetooth. Instalace Bluetooth adaptéru funguje úplně stejným způsobem. Nejdřív zkusíme LM327. Tak v tuhle chvíli by se nám to mělo objevit mezi Bluetooth připojeníma. A neobjevuje. To je za mě jeden velký bod pro Wi-Fi. Protože Wi-Fi je o trochu jednodušší na pracování než Bluetooth, protože Wi-Fi na se objeví vždycky. Bluetooth je hrozně náladový. Tenhle Bluetooth se nám nepřipojí, ale historicky můžu říct, že to fungovalo. Nevím, proč to dneska nefunguje. Dá se to koupit kdekoliv, je to nejlevnější LM327 a když funguje, tak funguje výborně. Jezdil jsem na ní celou dobu. Pak jsem z nějakého důvodu koupil tohle OBD tomu se říká Karista. A má super nativní aplikaci, která má jednu obrovskou nevýhodu. No, není zadarmo. Když si za 12. Věk koupíte tohle, tak byste čekali, že to chvíli bude zadarmo. Je to opět Bluetooth a když ho tam šoupneme a zkusíme se k tomu připojit. Trvalo to 3 minuty. Vůbec nevím, proč se to povedlo, ale zase jsme připojení. Funguje to, dělá to to, co chceme. Když se otevřeme potom karistu a zkusíme se připojit, což je teda oficiální aplikace, tak nás to nepřipojí. A to jsme na car Scanneru normálně připojený. A ještě to po mě neustále chce prachy, tak, tak asi tak. Druhou velkou otázkou je, jakou použít aplikaci. Když skočíme na App Store a najdeme OBD2, tak nám to najde spoustu OBD2 čteček. Stáhneme si první tři, Torque Car Pro je oberečnička, která je velice, velice často vycholovaná. Autodoktor a to nám bude stačit. Karista OBD jsme měli a zbytek budou pravděpodobně placený. Torque Car Pro. To po chce 5 dolarů. OK. A nenáčte to žádný Bluetooth. Samozřejmě. ještě jeden pokus. A jestli to nenačte teď Bluetooth, tak jsme vyhodili 130 korun. Ne, nenačte to, nenačte to ani jedno, ani druhý, prostě to neukazuje vůbec nic. Což je možný, že bude problém někde v Apple, je problém Bůh ví kdekoliv jinde. Prostě obecně tohle je něco, co s Bluetooth OBD budete potkávat docela často. Každopádně, za mě bych tuhle aplikaci nedoporučoval, protože prostě neumí Wi-Fi. Takže tak trochu vyhozený prachy. Tak, tady máme EOBD Facile, který ale umí Wi-Fi. Připojení. Super. Takže vybereme, že sedíme v subaru, VRXSTI. Předpokládaná doba připojení jedna minuta tak se připojujem. Jo, jako asi to něco dělat bude, ale za mě kapánek nepřehledný, kapánek nešikovný a stojí to tisícovku. Takže... Uh, za mě nic moc. Uh, OBD Autodoktor je další, velice často op opivovaná. Samozřejmě, zaplatit za to, aby to fungovalo. Jasně, načte to nějaký základ, načte to pár senzorů, který se dají takhle zobrazit. Dvě informace, kilometry za hodinu otáčky takže takový nic moc zajímavý. Když byste si to teda chtěla za, zaplatit, tak, tak mi ani neřeknou, kolik uh, online paid. Tak mi ani neřeknou, kolik to stojí. už mi to zase vykoplo. Za mě jsem jich zkoušel spoustu. Spoustu, spoustu, spoustu. Na Androidu by měl fungovat ten Cartork, který na Apple není. Takže za mě Car je cesta, kterou chcete jít, protože tam máte živý data, můžete si tam sestavit dashboardy, což je hrozně super. Můžete si tam připojit vlastní, uh, vlastní senzory, máte tady statistiky a můžete si s tím hrát. Je to opravdu pokročilý, a pokud se nepletu, tak to taky stojí plus-minus stovku na to, abyste mohli používat všechno ale reálně nepotřebujete to platit, pokud nepotřebujete používat nějaký jako fakt pokročilý věci. Za mě je odpovědí takovýhle no-name Wi-Fi OBD v kombinaci s aplikací Car Scanner. Dohromady to vyjde na nějaký čtyři stovky, možná pět. A má všechno, co potřebujete. Nebo minimálně mě to řeší všechny potřeby, které od takovýhle OBD mám. Co ty? Používáš OBDčko? Jaký? Napiš do komentu. Jestli hledáš cool trika, na ppboys.cz, kde máme speciální edici z Driftmus. Máme 16 návrhů, takže jestli chceš obdarovat nějaký petrol hra, na ppboys.cz, použij slovo jako od Vánoce 10 a objednávej. Protože ty trika musíme udělat, takže čím dřív objednáš, tím líp. No, teď už bývá poděkovat všem, kteří s námi spolupracují a všem, kteří nás podporují. Díky moc. Kdybyste se chtěli dostat k dalšímu bonusovému kontentu, který třeba na YouTube a Instagramu nikde nebude, skoč na ppvoice.cz a podpořte nás. No a samozřejmě, jestli nemáš odběr, nejodběr. odběr.